Ahoj všichni, já vás zdravím u dnešního podcastu. Jak můžete vědět, tak my točíme s manželem o procesu adopce, protože v tuhle chvíli čekáme na miminko. Předchozí i tenhle díl není úplně veselý, není to žádný haul z toho, jak jsem nakupovala věci pro mimičování, povídání si o tom, jak probíhá naše adopce. Ale my nějakou dobu už se věnujeme případu o Viktorce, která byla opatrovnickým soudem vrácená do péče biologického otce, který trpěl paranoidní schizofrenii, bral drogy. Je to jedna obrovská tragédie, která se stala. Já tohle video nechci moc kecávat, protože 1. července vyšla tisková konference ministra spravedlnosti Jeronýma Tejce, kde oznámil, že bude podávat kárnou žalobu na soudkyni Klimelovou. A mě prostě vzhledem k tomu, že systém náhradní rodinné péče je pro nás velmi aktuální, velmi se nás týká, tak mě zajímá, jak v tomhle případě budou postupovat a co nás vlastně v podstatě čeká, pokud nás něco čeká. Mě vedl k závěru jednak, že došlo jednoznačně k pochybení na straně soudkyně, že došlo k excesivnímu jednání, to znamená, že ve své rozhodovací činnosti zanedbala své povinnosti. Stejně tak jsem na základě toho podal včera podnět a seznámil jsem je osobně pana ministra Juchelku na to, že by se on měl dle mého názoru a dle názoru expertů Ministerstva spravedlnosti zabývat i postupem OSPODu v této věci. Já to zastavím hnedka na začátku, pojďme si jenom říct, co znamená, když ministr spravedlnosti nebo předseda soudu, nejvyšší ústavní soud a tak dále podávají takzvanou kárnou žalobu. Kárnou žalobu nemůžeme podat my jako fyzické osoby. V případě rozhodnutí soudu my podáváme takzvané odvolání, nikoli kárnou žalobu. Tu můžou podávat pouze justiční funkcionáři. Znamená to, že oni nepodávají takzvanou, laicky řečeno, jakoby stížnost na to, jak soudce rozhodl v případě doktorky Klimelové, jak ona rozhodla, ale o tom, že pochybila v průběhu toho rozhodnutí. To znamená, oni nezpochybňují to, že ona rozhodla o tom, že ta Viktorka se vrací k otci, ale to, jakým způsobem rozhodla, co tomu předcházelo. To znamená, může se podat kárná žaloba na průtah v řízení, na nedostatečné ověření informací o tom, že postup dokazování nebyl správný, že nebyl dostatečný a tak dále. Takže na tohle pan ministr Tejc v tuhle chvíli upozorňuje a to je důvod, proč on podává tu kárnou žalobu, že pochybila v procesu před tím rozhodnutím. Ještě čekáme na to, abychom se dozvěděli, zda v dané věci znalecké posudky byly nastavené, byly vypracované řádně a na to si ještě budeme muset několik týdnů minimálně počkat a samozřejmě, až bude tato informace konečná, tak já to rozhodnutí určitě nebudu tajit a zveřejním ho též. Já jsem si vědom, že ministři spravedlnosti nepodávají často žaloby kárné na soudce a už vůbec ne kárné žaloby za rozhodnutí. To znamená, obvykle se ty kárné žaloby dávají ve věcech průtahů nebo nějakých etických prohřešků. Jenom doplním, určitě to je dobře, že pan Tejc podává stejný návrh na ministra Juchelku, protože v tomhle případě OSPOD hraje obrovskou roli a pochybení, to už si můžeme říct rovnou, je i na straně OSPODu. V dalším díle, kde budeme řešit nějakou časovou osu toho, jak to v případě Viktorky probíhalo, se dostaneme detailně i k OSPODu a toho, jak OSPOD vlastně jedná o tom, jak funguje doprovodná organizace, co je ve svým podstatě práce toho OSPODu. Za mě to úplně v tuhle chvíli, a to teda teď řeknu zcela upřímně, není úplně zájem toho dítěte. Rozhodně ne bezpečí dítěte. Tady byl zájem těch rodičů. Těch biologických, jo. Budeme si muset pak nějak definovat, jak je budeme nazývat, protože pro mě rodiče Viktorky, ty pěstounští rodiče jsou Lucie, její manžela, její rodina. Ale určitě teda v tomhle případě to je dobře, že by se měla podat nějaká žaloba i na OSPOD.
V minulosti, tak jak se byl informován, podali ministři spravedlnosti ti poslední dva každý jednu kárnou žalobu, takže já jsem si vědom, že podávání kárných žalob na soudce je výjimečné. Jsem si vědom toho, že soudci jsou ve svém rozhodování nezávislí, ale jak jsem několikrát už zmínil, soudci nemají být nezávislí na zákonech a soudci nemají být neodpovědní. Vím, že jdu na určitou hranu v této věci, kdy podávám kárnou žalobu ve věci rozhodovací činnosti soudce, v tomto případě soudkyně, ale jsem názoru, že nemohu jinak a jsem názoru, že tak jako každý z nás nese odpovědnost za to, co činí v práci, musí tu odpovědnost nést i soudci a já věřím, že kárný senát se mnou v této věci shodne. Když se vyjádřím k těm jednotlivým detailům, ten případ začal tak, že biologickým rodičům bylo svěřeno dítě, přestože tito rodiče měli mít zkušenosti jak s užíváním drog, tak jeden z rodičů měl i vážné psychické problémy. Pojďme si říct, kdo je kárným senátem. Kárným senátem jsou ostatní soudci, to znamená, je to parta soudců, kteří budou projednávat případ členky justice. Už to tam několikrát padlo i v různých diskuzích. Já jsem viděla diskuzi právě u Nory Friedrichový, kde se o tomhle bavili velmi otevřeně a tam je velmi malá pravděpodobnost, že by v ideálním případě doktorka Klimilová přišla o talár. To určitě ne. Z největší pravděpodobností tam bude nějaký procentuální snížení jejího platu, to znamená, že jestliže ona má v průměru nějakých 200-250 tisíc korun a sníží jeho o 10%, tak pro ní je to opravdu zanedbatelná částka, ještě k tomu, když ji to dají na rok a půl, možná třeba jenom na půl roku, těžko říct. Ministr hlavně tvrdí, že tu kárnou žalobu podává především proto, že ona nezohlednila dostatečně psychické problémy obou rodičů. Co si řekněme na rovinu, tak matka už jedno dítě měla odebraný přesně z těch důvodů, že byla nebezpečná tomu dítěti. Ona trpěla diagnózou, měla nějaký bludy, s největší pravděpodobností, těžko říct, jestli už se jednalo o dědičnou, čili vrozenou vadu, ale trpěla bludama, brala drogy. Je to takový, no je to hodně sporný, tam jako už mělo být jako od začátku jasný, že ona nebude úplně příkladnou matkou, nestarala se ani o to první dítě. A u otce je to úplně to samé. On měl paranoidní schizofrenii, byl v ochranném léčení kvůli vyhrožování, nebezpečnému napadání a všechno se týkalo jeho matky. Takže on to nebyl žádný svatoušek. Jo, takže to je prostě průser. My jsme skutečně, a za to děkuji kolegům a kolegyním, je tady právě vedle mě jak nově pověřená paní vrchní ředitelka sekce justiční, která současně teď ještě vykonává ředitelku odboru dohledu a kárné agendy a měla na starosti celý tento případ, takže můžete samozřejmě klást dotazy i jí, případně se pokusíme odpovědět na ty konkrétní věci. Ta zjištění, která se objevila, tak podle mého názoru rozhodně nelze bagatelizovat a musím říct, a už jsem to řekl v jednom z pořadů, v této věci opravdu dlouho jsme nic takového neviděli, nejen co do té otřesnosti toho způsobu provedení toho činu, tak především i to, jak nedbale, podle mého názoru, soudkyně se této věci věnovala. K těm konkrétním zjištěním. Soudkyně opomenula provést a zhodnotit řadu dostupných důkazů, které indikovaly, že svěření do péče rodičů je sice v zájmu rodičů, ale je v rozporu s nejlepším zájmem dítěte. Kárně obviněná soudkyně v tomto Ono už to jako v různých podcastech, v různých rozhovorech zaznělo. V tuhle chvíli se pořád ještě úplně neví, jakým způsobem ji usmrtil. Pro případ to v tuhle chvíli není důležitý, bude to asi důležitý pro hodnocení jeho trestu, pro závažnost toho trestu. Asi to ani nechci vědět, ale všude se samozřejmě zmiňuje, že šlo o velmi brutální počin. Uvidíme, co se dozvíme postupně.
Pan ministr tady mluví o tom, jakým způsobem došlo k tomu pochybení. No, ono to automaticky neznamená, že bude potrestána ta soudkyně. Jo, tam proti jejímu rozhodnutí to úplně nebude, bude to asi proti nějakým procesním záležitostem. Uvidíme. Jsem na to zvědavá, co se dozvíme dál. V případě tedy už ve vztahu k rodičům pouze uzavřela, že měli určité problémy s alkoholem a jinými návykovými látkami, avšak že nebylo zjištěno, že by tento stav přetrvával. Nezhodnotila podle nás řádně dopad psychických obtíží rodičů na bezpečí dítěte a nevyhodnotila ani to, že není zajištěno. A tohle je přesně to, co my tady řešíme celou dobu. Tady se hlavně v první řadě řešil zájem rodičů, nikoliv zájem toho dítěte, nikoliv bezpečnost dítěte a rozhodně se tady neřešily podložené věci, kterými se měla teda ta soudkyně zabývat. To znamená, pokud neměla dostatečně vyhotovený znalecký posudek z oboru psychiatrie, kdy konkrétní psychiatrině, lékařka říká, na některé otázky já nedokážu zodpovědět, potřebuju součinnost klinického psychologa, nemělo k tomu rozhodnutí vůbec dojít. Vůbec nezjišťovala, zda matka nebyla v blízké minulosti odsouzena k výkonu trestu odnětí svobody a ignorovala skutečnost, že otci v době rozhodnutí nebylo ještě ukončeno uložené ochranné léčení, ani nezjišťovala důvod. Kdo vlastně zjišťuje, jestli problémy s alkoholem a s drogami u těchto lidí vlastně přetrvává a jakým způsobem. My nemáme systém, který by říkal, ty bereš drogy, ty piješ, chceš do péče svoje dítě, který je v tuhle chvíli u pěstounů, je v absolutním bezpečí, je přesně tam, kde být má. Jakým způsobem my budeme prokazovat, že ti lidé jsou schopní normálního života a normální péče, bezpečný péče o to dítě. OSPOD nechodí s testem, za mě by třeba i měl by mít nějaký drogový test, měl by být schopný mu dát líznout. Asi, jako to funguje v některých pracích, že se tam prostě někdo objeví s testem, dejch ne. A víme, je tohle hrozně zvláštní situace, no. Je to hrozně zvláštní. A ani nevím na základě, nebo takhle, my víme na základě, čeho ta soudkyně pronesla, že oni mají takovouhle minulost, ale teď podle všeho je to v pořádku. Protože to pronesli rodiče. Protože rodiče tohle přesně říkali OSPODu, říkali to doprovodné organizaci a doprovodná organizace i OSPOD tohle zadali do spisu soudkyni. Nikdo ale neověřoval, jestli ta skutečnost je opravdu taková, což je prostě pro mě úplně jako nepochopitelný. Tohoto ochranného léčení. Vzhledem k tomu, že se neseznámila se spisem týkajícím se ochranného léčení, neznala ani důvod tedy, proč toto ochranné léčení otci bylo uloženo, tedy že ze strany otce došlo k ohrožování zbraní a výhružce smrti jeho matce, která v té době byla jeho opatrovnicí. V rozporu se zájmem dítěte odhlédla také od faktu, že matka i otec byli závislí na drogách, že otec byl Tady to zastavím, tady je opravdu velmi důležitý point. Já nevím, jak je to u soudců, nevím. Existuje každopádně databáze soudních rozhodnutí. Není běžně přístupná, nevím, jestli je to Codexis nebo co by to mělo být. Doplňte mě, pokud to někdo víte, jak se ta databáze jmenuje. Vůbec nerozumím tomu, jak můžete z pozice soudce rozhodovat o něčem a toho člověka si prakticky neprolustrovat. Protože kdyby to soudkyně Klemilová udělala, tak by věděla, že v tom období, což bylo, myslím, nebo finální soud proběhl, myslím, že v říjnu roku 2025, tak by zjistila, že otec, který žádá holčičku do péče, ještě jenom doplním, já mám vždycky tendenci říct, že ji žádá zpět do péče. Tam vůbec není žádný zpět. Ta holčička nikdy v jejich péči nebyla. Byla vždycky u Lucie. Takže já jsem si naučit to slovo zpět vůbec nepoužívat. Ale zpátky k tomu, o čem jsem začala mluvit. Ona nelustrovala ty rodiče, ani jednoho z nich. Kdyby to udělala, věděla by, že tam je pořád aktivní soudní nařízení ochrany léčby. On byl souzený za nebezpečné vyhrožování svojí matce a je to v tom systému. To znamená, on měl problém, on měl jakýsi škralob, jakýsi záznam, který by byl vidět. A ona, kdyby to viděla, kdyby to opravdu lustrovala pečlivě, tak by vlastně nemohla takhle rozhodnout. A nebo pokud by takhle chtěla rozhodnout, tak by tady ale měla nějaký důvod, který by jí musel říct, hele, drž se zpátky před tím rozhodnutím.
závislý také na alkoholu, s tím, že abstinence byla pouze krátkodobá a nedůsledná a že oběma rodičům byly diagnostikovány psychické problémy. U otce to byla paranoidní schizofrenie, u matky halucinace a bludy. Tady bych doplnila jednu důležitou věc. Já se trošku obávám, že ten kárný soud v případě rozhodování o tom, jakým způsobem ta Kimilová vlastně se provinila, jakým způsobem tu chybu spáchala, tak oni se budou otáčet na tom, že ona neznala ty informace. Samozřejmě, že já bych řekla, hele, ale to je tvůj problém, že jsi neznala, ty máš ty páky pro to, abys o tom věděla, co se stalo. Ale obávám se, že oni budou vycházet z toho, že ona tyhle informace neměla. Těžko říct, uvidíme. Nicméně tady jako můžete slyšet, že on tam jako byla zbraň, bylo tam vyhrožování smrtí. Jo? Jako já, když si vzpomenu na to, jakým způsobem my jsme procházeli tím procesem té přípravy adopce, co všechno jsme museli dokládat, jo? Že jsme museli přinést výpis registru trestů, jestli nejsme někde vedení, jestli nemáme někde nějaký problém. To je prostě úplně šílený. Soudkyně z dostupného spisového materiálu věděla, že u otce se jedná o závažné psychické problémy, u matky s ohledem na... Další důležitý point, ten otec, jeho matka je jeho opatrovnicí, on měl částečně sníženou jako soběstačnost, jako nějakou schopnost rozhodování. Provedení znaleckého posudku závažnost problému ani neznala. Vůbec paní soudkyně nezohlednila ani agresivní chování otce. Na základě toho jsem nabyl přesvědčení, že paní soudkyně při rozhodování dostatečně nezjistila skutkový stav a současně skutkové okolnosti, které byly patrné ze spisu ve svém rozhodování vůbec. To je úplně zdravý mix toho, co vlastně chcete každému dítěti dát. Na jedné straně paranoidní schizofrenie, na druhé straně bludy. A aby toho nebylo málo, tak tam prostě nějaké vyhrožování smrtí babičce. Jo, to je prostředí, kam by mělo každé dítě určitě jít. Nezohlednila. V konečném důsledku tedy nezjistila natolik stabilní situaci, aby bylo bezpečné do ní svěřit takto malé 3leté dítě. Samozřejmě nedalo se možná předvídat to, že to skončí až tak tragicky, ale rozhodně se dalo předvídat, že takové prostředí na to dítě nebude mít dobrý vliv a že bude ohroženo na svém vývoji. Co je hrozný, že celá skutková podstata tohohle případu, toho předtím, než teda ona navrátila holčičku zpátky, než dala holčičku biologickým rodičům, nebo tomu otci především. Ona veškeré informace měla ve spise. Takhle, jak to prezentuje pan ministr Tejc, to trošku vypadá, že ona v životě ten spis neotevřela. V životě ona otevřela. Ona si snad, jako, ona to působí, že si prostě sedla ke stolu s ospodem, s doprovodnou organizací, s otcem. Otec řekl, ano, já chci, protože jsem otec, jsem sploditel. Ospod řekl, dej. Doprovodná organizace řekla, vrať dítě biologickým rodičům a ona to udělala. Takhle prostě hloupě to působí. Samozřejmě jak duševním, tak i fyzickém. V případu tedy nebyly zjištěny všechny informace, tak jak měly být, a proto se tedy stalo něco, co se stát nemělo. Já jsem si vědom toho, že s ohledem na ústavně právní zásadu nezávislosti soudního rozhodování ve vztahu k rozhodovací činnosti může být shledána kárně obviněná vinou pouze tehdy, pokud bude prokázán zjevný exces v tomto rozhodování. V takovéhle rodině by bylo ohrožený jakýkoliv duševní a fyzický vývoj jakýkoliv dítěte a trochu si říct i dospělého člověka. Já si neumím představit, že bych ve svém jako věku byla vůbec takovými lidmi v kontaktu. Na to, aby tyhle lidi měli doma necelý 3letý dítě. Jako nechápu, nerozumím, vůbec jako nerozumím tomuhle. Nerozumím tomu, na co se dělá takzvaný šetření ospodu. Pokud s tím nemáte zkušenost, tak já vám povím, jak to bylo u nás. Samozřejmě je to trošku jinačí, ale třeba pokud na to kouká někdo z pěstounů, klidně to doplňte, protože pokud chcete být pěstounem, to znamená, že jste takový v úvozovkách profesionální rodič, jste taková záchranná kotva. Zároveň pro nás jste jedni z nejdůležitějších lidí, protože vy si v podstatě dopejkáte to miminko, než jde k nám jako k adoptivním rodičům. Vy děláte striptease, finanční, osobní, doma, kdyby jako někdo vám naleze někam do šuplíku, ale mohlo by se to stát. Nerozumím, jakým způsobem
tady tyhle ty organizace, ospody, jak tady vlastně fungovaly. Vůbec tomu nerozumím. A mám podezření, že i kdyby ten ospod napsal do toho spisu, že nejsou vhodní, tak je otázkou, jestli by to něco změnilo, protože takhle to vypadá, že paní soudkyně Klimelová ten spis ani neotevřela. A já jsem názoru, že na základě toho, co jsme doložili ve spisovém materiálu a co jsme doložili v návrhu, který je poměrně rozsáhlý, tak toto bude prokázáno. Chci zdůraznit, že skutečně v dané věci nikomu neupírám, ani paní soudkyni, to, že snad chtěla někomu ublížit. Tady bych to taky zastavila. To, co teď řekl pan ministr, je extrémně důležitý, protože soudci nemají být ovlivnitelný, nesmí být ovlivnitelný ve svém rozhodnutí. To prostě nejde. Co je fakt blbý, že nikdo tohle konkrétní rozhodnutí řešit nebude. Budeme zase řešit jenom to, jakým způsobem to k tomu vedlo. A už teď z toho jasně vyplývá, že celý tenhle případ Viktorky bude sloužit jako jakýsi precedent k tomu, aby už se to nedělo. Blbý ale je, že tady se to vůbec dít nemuselo. Tady jsou jasně daný důkazy a ministr tady to velmi jako důrazně nastěňuje. Došlo tady k pochybení ze strany soudkyně, nedostatečný zájem o spis, nedostatečný zájem o doložený fakta a nedostatečná kontrola toho, kdo jsou ti lidi vlastně vůbec zač. Oni vůbec nemají páru, nebo ona neměla vůbec páru, kdo to je. Nebo že by snad nesla odpovědnost přímou za smrt oné Viktorky. To je věc, která se asi předvídat 100% nedala. Na straně druhé myslím si, že rozhodnout na základě toho, že všichni v tu danou chvíli souhlasí, včetně pěstounů, kteří ale bohužel neznali tu situaci, ale znali paní soudkyně, tak to znamená, že v dané věci se neměla paní soudkyně spokojit s tím, že situace vypadá poklidně, nikdo neklade odpor, tak se tím nebude důsledně zabývat. Tento návrh podávám i při vědomí toho, že podobná situace se samozřejmě může bohužel opakovat. Věřím, že už nebudeme svědky takto tragického příběhu, ale může se samozřejmě opakovat, pokud soudci se budou spokojovat pouze s tím. Dvě věci. Tady se už zmiňuje i pěstounská rodina. První věc. Pěstounské rodině moc jako nezbývalo. My víme, že Lucie se snažila velmi jako důrazně a tam ta snaha byla obrovská, když se snažila poukazovat na to, že dávala nějakou možnost otci, aby byl součinný v péči o Viktorku, nezvládal to. Ona to říkala tomu soudu. Ona podávala ty informace o tom, že se jí to nezdá, že to není v pořádku, ale na druhé straně ona vůbec tyhle informace neměla. Ona vůbec nevěděla, co jsou oni zač. Ona si je ve svým podstatě pustila taky do svého soukromí a vůbec neměla páru o tom, že on má takovouhle diagnózu, že je v ochranném léčení. Jo, takže než jako někde bude prosákávat na veřejnost, že přece pěstounská rodina musela vědět, co jsou zač, nevěděla to. A další věc, kterou jsem tam postřehla, tak bylo, že soudkyně jako nechtěla samozřejmě nikomu ublížit, pro boha, to si nikdo ani nemyslí. Jo, rozhodně zase bych si nechtěla tady vůbec. Nikdo si jako nemyslí, že soudkyně chtěla, aby ty holčičce bylo ublíženo, pro boha. To si nikdo nemyslí. Na druhou stranu právo funguje tak, že vy rozhodujete v přítomném čase o minulosti a o tom, co bude v budoucnosti. To je taková blbá definice, že se bavíme o tom, co bylo v minulosti, v přítomném čase a o tom, co to vlastně, jak to bude vypadat v budoucnosti. No, bohužel tady víme, že jsme se nebavili o tom, co bylo v minulosti, v přítomném čase, ale víme, co se stalo v budoucnosti a byl to obrovský průser. Že v dané věci je konsenzus zúčastněných, aniž by byl zjištěn skutečně stav. A to, že ten otec byl ještě, teď to zopakuju ještě jednou, byl stále v ochranném léčení. Tady už si myslím, že není potřeba v té tiskové konferenci pokračovat. Jak můžete všichni vidět, tak je fajn, že ministr Tejc tu kárnou žalobu podává. Taky už víme, že nebude nikdo
posuzovat její rozhodnutí, nýbrž způsob, jak k tomu rozhodnutí došla. Víme, že pochybila, že tam došlo k excesivnímu jednání, že tam došlo k pochybení, k neúplným informacím, který ale ona mohla mít. Ve svým podstatě to trošku působí tak, že se úmyslně na to nepodívala. Mě upřímně hrozně mrzí, že případ Viktorka bude takovej precedent pro ostatní případy. Pojďme si taky na rovinu říct, že kdyby to pěstounská maminka Lucie nezveřejnila, kdyby se nesvěřila známým, kdy oni měli známí novináře, tak se o tom vlastně nikdo nedozvíme. Pojďme si taky říct, že těch případů, jako je Viktorka, je spousta, jenom se o nich nemluví. My víme, že v tuhle chvíli se bude dávat dokupy jakási komise, nebo že by spolu měly ty úřady povinně víc komunikovat, měly by mezi sebou spolupracovat, protože je blbý, že oni mají mezi sebou mlčenlivost. OSPOD nekomunikuje úplně jako dopodrobná asi s organizací, když tam bych řekla, že snad nějaké informace si předávají, ale samozřejmě v momentě, kdy se nechávají vypracovávat znalecké posudky z jakýhokoliv oboru, ať už z psychiatrie, klinické psychologie, tak si myslím, že tam úplně spolupráce není a ty informace pak nemusí být zcela ucelený. Myslím si, že OSPOD by v tuhle chvíli měl fungovat jako jakýsi, já bych chtěla říct, že by měl fungovat jako kontrola, ale tady se ukázalo, že jako kontrola vůbec nefunguje. Je nám všem úplně jasný, že celý tenhle případ, nebo celá ta kárná žaloba bude trvat několik měsíců, protože to, než projdou těma spisama, než nějakým způsobem se vyhodnotí ta situace, tak si myslím, že to zabere třeba rok. Víme, že život Viktorce už to nevrátí, to je asi na tom to celý nejhorší. Víme, že na druhé straně máme zničený životy těch pěstounských rodičů, ale zaplať pán Bůh, že snad to nějaký spravedlnosti dojde a že někdo za to potrestaný bude. A doufám, že za to ponesou plnou zodpovědnost, včetně paní soudkyně Klimelový a OSPODu a i doprovodné organizace. Tak jo, mějte se fajn. Já doufám, že další video bude trošku veselější. Zároveň tím ale říkám, že na případu Viktorka budeme ještě dál pracovat, protože to je velmi zajímavý případ. Minimálně systémově. Tak jo, mějte se hezky a díky, že jste tady byli.